za tu dobu spolu prožili, zůstane navždy v mé paměti. Vždy budu ráda jakékoliv informaci o tom, jak se vám daří, budu se radovat ze všech vašich úspěchů. Na závěr mi dovolte, abych vám připomněla, abyste nikdy nezapomínali na své rodiče, na své rodiny, na své blízké, u kterých vždy najdete podporu a pochopení. Taktéž prosím nezapomínejte na své učitele, kteří vám věnovali svou energii a ze všech sil se snažili připravit vás na budoucí život. Přeji vám moc a moc hodně štěstí. Mám vás moc ráda. Nezapisujeme v nich, když se spadlo do